Přeji vám všem krásný dobrý večer. Původně jsme měli v programu až do dnešního dopoledne napsáno, že by tady dnes měl být po Skypeu pan Štefan Harabín, kandidát na prezidenta Slovenské republiky, ale kolem 10. 11. hodiny mi pan Harabín volal, že to nestihne, protože má nějaký meeting a po tom meetingu byl pozván někam na nějakou televizi nebo rádio, tam nějaký jejich slovenské, takže se omlouval. A těch zpráv jobových, aby bylo více, tak se mi omlouval i pan doktor Ivan David na pondělí, kdy měl být tady u nás ve studiu, protože nestihne se vrátit ze Štrasburku, anebo má nějaké další povinnosti, to teďka si nepamatuju. Nicméně jsme se domluvili s panem doktorem Davidem, že to přesuneme na příští týden ve středu, takže určitě o něj nepřijdete. Na pondělí jsem, na ten dnešek jsem se snažil sehnat nějakého hosta, bohužel tak rychle se to nedá zajistit, protože ti naši hosti jsou dost vytížení, takže jsem na místo pondělka, kdy tady byl pan Štěpán, musel udělat dneska výjimečně pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. V tomto pořadu bych v první řadě, protože máme dneska poslední den přestupného roku 29. února, tak bych chtěl poděkovat všem, kteří jste nám i v této nelehké, finančně nelehké době přispěli k našemu provozu. Ve svých komentářích k těm penězům anebo k další SMSky, maily píšete, že byste nám rádi posílali, ale že s vám to finanční situace nedovoluje, především ti starší důchodci. Já se vůbec nedivím, protože lidi, kteří jsou odkázaní jenom na ty nízké důchody, a není pravda, že jak to tvrdí mladí a naši papaláši z té pětikolky, že naši důchodci se na to mají dobře, tak není to pravda. Těch, kteří mají vysoké důchody, je jenom několik pár. Většina těch lidí se pohybuje tak, že sotva vyjde. A takže těch peněz není tolik, to samozřejmě je samozřejmé, ale i tak vám všem děkuji, kteří jste nám poslali nějakou tu korunu na provoz. A teď jsme u toho zásadního problému. Hodně z vás nám nadává, že když se kouká na pořady na YouTube se záznamu, že tam je hodně reklam. Vážení přátelé, kdyby nebylo YouTube a těch reklam, tak bychom při dnešní neustále se zvyšujících nákladech na všechno, tak bychom neměli peníze na provoz. Já jsem nedávno říkal, že po zdražení vytápění a elektřiny nás vyjde ten měsíc a ty nutné všechny platby, které musíme platit za streamy a za všechno možné, za licence a ose a já nevím komu všemu, tak nás to teďka, hlavně vytápění, elektřinu, tak nás to vyjde na asi 62 tisíc. Jestli, já teda nevím přesně, kolik tam, že já to nesleduju, ale nebylo tam ani 50 tisíc za únor, takže nebýt toho příjmu z těch reklam, tak by už svobodné rádio nemohlo vysílat. To si musíme všichni uvědomit, hlavně vy, kteří nám nadáváte, proč tam máme tolik reklam. Nejvíc mě rozesmál, opravdu rozesmál člověk, který mi řekl, prosím vás, co vám může na tom rádiu tolik stát? Já tady mám kanál na YouTube a nestojí mě to nic. To jsou lidi, kteří vůbec nevědí, která bije. To jsou lidi, kteří vůbec nevědí, jakým způsobem funguje rádio. Nedávno jsem slyšel někde v nějakém videu nebo kde člověka, který provozoval, a je to známý člověk, provozoval rádio a ten tvrdil, že toho musel nechat, protože ty náklady mu vystoupaly na 100 000 měsíčně.
rádio. Těch 100 tisíc měsíčně bylo včetně pronájmu studia. My těch studií máme 5, vážení posluchači. Spočítejte to. Studio Beta musí být vybavení. To stojí peníze. Stojí to elektriku, stojí to vytápění. Studio Kladno, to též. Studio Kali, jak by smet. Studio Berlín, to též. A je tam Monika Piloni, ta stojí míň teda, protože ta má velmi omezený prostor, protože většinou v Itálii. Takže z Itálie vysílá po Skypeu. A většinou to zajišťuje stejně Martin. Toto všechno musíte, čím víc těch studií máte, tím víc se musí platit větší licence. Takže zkrátka dobře. Lidé, kteří si myslí, že vysílání rádia nestojí žádné peníze, tak nevědí, o čem mluví. Nevědí, o čem mluví. Takže jednou opakuju, děkuju všem, kteří jste si utrli od úst a poslali nám peníze, abychom mohli vysílat. A dokonce jsem měl takový mail, kde mi ten člověk, zřejmě to byl nějaký mladý člověk, tak ten mi docela sprostě vyčítal, proč my potřebujeme peníze, co s těma penězma děláme. A jestliže je nemáme, tak nemáme vysílat. Přesně tak. Pokud bychom na ně neměli peníze na provoz, tak bychom vysílat nemohli. To je celkem logické. A rádio, svobodné rádio by skončilo a to budeme mít letos 10leté výročí vysílání. Takže nemyslete si, že 9leté, 2015 jsme začali. Předtím jsme byli na svobodném vysílači, ten má 10. A nemyslete si, že to není nic namáhavého. Neumíte si představit, taková léta bez dovolený, kromě marodění, se vysílá pořád. Jo, takže pokud bychom nevysílali, no tak byste spoustu informací, spoustu lidí, které tady slyšíte, byste už neslyšeli. Takže proto, a to říkám kvůli to těm, kteří nám nadávají kvůli reklamám, ty jsou nezbytné. A teďka ten YouTube tam má zavedený algoritmus, že tam je nějaký automat, když tam řeknete jedno blbý slovo, jedno něco, tak to vypne, nebo muziku nějakou. I když platíme všechno, co máme, tak ten YouTube si to přebírá. Takže teď nám to včera s Ivanem Kratochvílem zablokovali, proto se okamžitě dal pořad s Ivanem Kratochvílem na archiv Svobodného rádia. Takže ti, kteří to neslyšeli, že to poslouchali na YouTube, protože nám to YouTube vypnul, tak to máte v archivu Svobodného rádia, ne ze zpožděním, ale hned. Tak teď další věc. Prosím vás, vy, co mě slyšíte, a předtím se to poslouchali třeba na tom YouTube, nejideálnější poslech Svobodného rádia je na webových stránkách Svobodného rádia Svobodné rádio, nesmyslné podtržítko, ale to se tam může dát pomlčka, ono to pochopí. To podtržítko je opravdu nesmyslné. Spoustu lidí ho tam ani neumí dát. Takže Svobodné rádio, pomlčka, na Svobodné rádio tečka .com. Ono tam je Svobodné, pomlčka, nebo podtržítko rádio.com. Když tam napíšete Svobodné, pomlčka rádio.com, tak se vám to tam objeví. A tam to vysílá pokaždé, protože my ty streamy máme chráněné, nám to vypnout nemůžou. Mohou to vypnout pouze provideri, to znamená, že na rozdíl od toho YouTube, kde si to vypne YouTube sám, bez toho, abychom to mohli ovlivnit, to též dělá i administrativa Facebooku, tak naše webové stránky nám vypnout nemůžou a je to slyšet. Takže je to nejideálnější poslouchat na našich stránkách a nikoliv na tom YouTube. Na tom YouTube potom se dávají ty pořady významné tak, aby to přinášelo díky těm reklamám nějaké peníze, bez kterých bychom se opravdu neobešli. Takže to jenom na tu vysvětlenou. A poděkování všem, kteří nám přispíváte na
na provoz. Za druhé bych chtěl poděkovat posluchači, možná si na něj někteří pamatujete. To bylo, když jsem tady hovořil o tom zrušeném Funglnovém pivovaru někde. A taky jste mi napsali, kde to bylo. Tak se mi ozval a on z toho cukrovaru, asi jsem řekl pivovaru, ne cukrovaru, měl ještě dodnes schovaný kostkový cukr. Tak nám ho poslal, poslal nám i pěkný dopis a v tom dopisu psal, že ten kostkový cukr, který nám podává, posílal, tak ten balíček, tak přežil 4 prezidenty a doufá, že i s naší pomocí přežije ten cukr i tohodle toho současného prezidenta. Takže posluchači, zítra, protože mám telefon na něj, takže mu budu zítra osobně volat, ale jestli nás poslouchá, tak už mu teďka děkuju nejenom za ten skvělý cukr, který já nevím, jestli si ho nenecháme jako trofej jako památku na to, jakou jsme byli cukrovarnickou velmocí, a nebo jestli ho máme spotřebovat, a to ještě nejsme rozhodnutí se Soňou. Nicméně děkuju za všechno a já se zítra ozvu. Tak to je asi k tomu, co jsem chtěl říct, jenom těm provozním záležitostem. Tak a teď bych si rád využil této příležitosti a trošičku se zamyslíme nad 3 velmi důležitými záležitostmi, které se budou dotýkat nás všech. My jsme tady včera s Ivanem Kratochvílem hovořili o tom, jak se oznámily ty administrativní odvody. To je jeden problém. Druhý problém je, jak dopadlo hlasování ve sněmovně o tom manželství pro všechny. A ten třetí problém je migrační pakt, protože ho znova oživili v Evropské komisi, protože on tady je podepsaný, ale nevyužíval se. Takže nejdříve k těm administrativním odvodům. Já jsem si to dneska, když jsem se dozvěděl, že tady nebude pan Štefan Harabín, tak jsem si koukal něco ohledně tohoto záležitosti. My jsme měli tady branný zákon, máme schválený, a ten branný zákon byl změněn až po 90. roce, protože před rokem 89 jsme v branném zákoně sice měli, že branné povinnosti jsou povinní muži České republiky, tenkdy to bylo Československa, ve věku 18 až 60 let. To tam bylo. Ale bylo tam napsáno muži. Teďka po té hadrové, sametové, podvodné revoluci se tam při té novele se tam místo muži napsalo občané. To znamená, že se to týká i žen. A zrovna dneska jsem jako reakci dostal na ten včerejší pořad dopis od jedné naší posluchačky, která bohužel splňuje ten věk toho branného zákona. To znamená, že je jí mezi 18 a 60 lety. A ona mi tam napsala, prosím vás, co to říkáte za nesmyslí, ženský přeci na vojnu jdou pouze jako dobrovolníci a ne nuceně. Takže nejenom pro tuto dámu, ale i pro všechny naše posluchače. Branný zákon platí pro každého. Klidně se může stát a záleží jenom na generálním štábu, ministru obrany a vládě, jakým způsobem ty odvody provede. Pokud tam veme, většinou se to dělá tak, že se vemou určité ročníky a ty ročníky se volají k těm odvodům. Když tady byla vojenská prezenční služba dvouletá, tak to bylo celkem jasný, k těm odvodům volali kluky v 18, v 19 se šlo na vojnu. A dneska taky samozřejmě, že nemůžou tam volat pod 18. Takže se klidně může stát, vážení. Nic tomu ze zákona nebrání. Aby se najednou ozvalo, ročník ten a ten, já to teď nebudu přepočítávat, to znamená, dejme tomu 18-letí, 19-letí, půjde k odvodu.
celý ročník. A vůbec není vyloučeno, že ta pozvánka k těm lékařským odvodním komisím se dostane do obál, teda do schránek i ženám a dívkám. V takovém Izraeli je od samého počátku platná vojenská služba nebo vojenská povinnosti pro ženy. Izrael to řešil tím, protože potřeboval, aby se mu tam rodilo hodně dětí, hlavně z počátku. To znamená, než tam byla ta masová migrace těch Židů z ostatních států. Jinak mimochodem, možná to víte, možná nevíte, ale ve velké části Izraele se kromě jidiš hovoří rusky. Protože po rozpadu Sovětského svazu tam přišla ohromná spousta ruských Židů, ale nejenom ruských, běloruských, zkrátka Židů ze Sovětského svazu, abych to řekl jednou větou, jedním slovem, tak tam odešli. Takže ve větší části se teď hovoří rusky. A tam je ta braná povinnost u žen, samozřejmě věkem omezená, ale zároveň jsou od té povinnosti osvobozeny ženy, které jsou buď těhotné, anebo mají děti. A sice tam platí, že po dovršení 18 let toho dítěte automaticky přechází vyživovací povinnost a starání se o děti, protože jsou dospělé, takže by se tam opět obnovila ta braná povinnost pro ty ženy, ale já jsem se tam nikde nedočet, že ani v době války, a Izrael válčí velmi často, se tyto ženy už nevolaly. Ale volali se mladší ročníky, takže kdykoliv vypukne nějaký konflikt, tak se v Izraeli prudce zvedla porodnost. Protože ty dívky a ženy nechtěly jít do té armády, nechtěly jít na frontu, nechtěly se nechat zabíjet. A teda ty, které, kromě těch, které si to vzali jako životní touhu nebo životní úděl, tak honem rychle otěhotněli, aby tam nemuseli. Jak to bude u nás, nevím, ale každopádně vím jednu věc. A zase se podívejme do historie, protože nic nového pod sluncem, historie se vždycky opakuje. Něco podobného tady bylo před první světovou válkou a taky nikdo nevěřil, že by mohli verbovat a brát na vojenskou službu i lidi, kteří neprošli tehdy základní tou nějakou vojenskou službou. Byl to omyl, brali všechno šmahem. Protože jakmile se připravuje válka a první světová válka se připravovala 2 roky, 2 roky se tady lidi veselili, bavili a nevěděli, co je čeká. Stejně tak ta situace politická, ta situace mezilidská, tak je stejná, jako byla tehdy. U druhé světové války to bylo v českých zemích poněkud jiné, protože my jsme měli poměrně velmi silnou armádu a když byly ty dvě mobilizace, protože byly dvě ty mobilizace, tak při té totální mobilizace nastoupilo do zbraně 1,5 milionu lidí přibližně. Ovšem, bez téměř 500 tisíc sudeckých Němců. Z těch asi 2,5 milionu sudeckých Němců, kteří tady žili tehdy, a znova říkám, to jsou čísla přibližná, tak tam přišlo jenom asi 30 tisíc Němců, tedy etnických Němců, žijících v Československu, z těch pohraničních územích, které Němci nazvali Sudety. Nikdy se to v českých zemích nepoužívalo, tenhle ten název předtím. To je německý název Süddeutsche Land, jo? Süddeutsche Land, to znamená jižněji země německé. Jo? Počeštilo se to, to je Süd, přehlasovaný U, takže se to, je jich, a lidi to překládali jako Sudety a vžilo se to. Ale správně to není, na mapách nikdy nebyly napsány Sudety. Dneska už se to bude jako oficiální, právě díky nacistickému Německu. Tak i tam byli Němci, kteří potom nakonec nebyli odsunuti, protože nesouhlasili
s Hitlerovou politikou nesouhlasili s nacismem, takže nebyli odsunuti. Ale za první světové války to brali šmahem. Už jsme o tom hovořili včera. A taky si lidi mysleli, můj děda vyrůstal na malém statečku, takovým spíš, dneska bychom řekli, nebo v minulém režimu záhumenkáři, kteří se s tím živili, tadyhle na Moravě, obec se jmenuje Lovčičky, Moraváci, je to obec, kde končí silnice mimochodem, jo. Silnice do Lovčiček vede, ale zpátky už dál už nevede, musíte se vrátit. Takže nevěřil, když mi to vyprávěl, tak nevěřil tomu, že by tam na něj přišli. No vidíte, a přišli na něj i na jeho bráchu. Takže byl odveden. Nebyl předtím na vojně, dostali jenom krátkej výcvik, asi dvouměsíční, po vypuknutí války v roce 14 a už to šupajdili na východní frontu. A dneska jsem četl ty diskuze těch mladých lidí, oni si říkali, než by nás vycvičili, tak bude po válce. Je to omyl, právě proto o tom hovořím, když to je taková, jako bych řekl, ne analýza, to bych si netroufl, nejsem odborník přesto, ale je to spíš takové logické vyústění. Jestliže za první války to trvalo dva měsíce, tak netrvalo by to díl, ten rychlokurs, i letos, nebo i dneska, v současné době. Takže ať si nemyslí tí mladí, žádná válka nebyla. Já si moc přeju, aby nebyla. Ale když si to srovnám, to, co se dělo, jak útočilo Rakousko-Uhersko na Srbsko, že ho chtělo získat, Srbové se bouřili, jak útočilo Německo na své sousedy, na Francii, to byly přesně tytéž novinové články tehdy, protože žádný jiný médium nebylo. Přesně to též. Mezi lidmi se přes tisk, přes noviny, šířila nenávist k těm státům, které byly proti té koalici Rakousko-Uhersko-Německo, plus nějaký další menší satelity. Ta nenávist se mezi lidmi zvedla natolik, že oni se na tu válku dokonce těšili. Já jsem viděl videa, protože já mám rád ta videa ze starých dokumentálních filmů a čím starší, tím mě mám raději, protože například, když je to z té začátku 20. století, tak se točilo klikou a ty lidé tam utíkali, nepochodovali třeba, ale poskakovali. To je daný právě tou technikou. Tak to mám rád a ukazuje to na způsob života. A tam jsem právě viděl a z toho vycházel potom režisér Švejka, jak u té mobilizační vyhlášky, která tam visela na těch plakátovacích plochách a na sloupech, tak jak ty lidi nadšeně mávali, smáli se. Teď jim to ukážeme, těm hajzlům. Skončilo to tak, že v první světové válce, kde nejstrašnější zbraň, jako moderní nejstrašnější zbraň, byly kulomety a děla, padlo 10 milionů vojáků a hlady umřelo v těch válčících zemích další miliony, ale ti vojáci tam zažili neskutečně těžší život než vojáci ve druhé světové válce. Můj děda mi vyprávěl, že on na té východní frontě toho moc nezažil, protože on měl štěstí, že měl velitele čet nějakého poručíka, to byl pan Slavista, a ten jim celou tu cestu na tu ruskou frontu vysvětloval, jak je nesmyslné bojovat Slovan proti Slovanu. Že Slovani by měli držet spolu a ne proti sobě střílet, že to je největší zrůdnost, že to je jako kdyby bratr bojoval proti bratru, otec proti matce a matka proti dceři. A přesvědčil celou tu rotu, že když je dovezli na tu frontu a byl tam první noční útok nebo průzkum, zkrátka ta rota utekla.
Oni do ní zezadu stříleli, pár těch vojáků zastřelili, ti, co zranili, taky zastřelili posléze jako dezertéry, ale utekli tam do toho ruského zajetí, kde se samozřejmě s nimi jednalo jako s válečnými zajatci, protože oni jim nevěřili, ty Rusové. To mohla být diverzní akce. Takže jedali do toho, do těch táborů. Jo. No ale potom děda se nechal naverbovat, protože tam mu byla příliš zima, on byl na Sibiři a to netěžil, oni tam těžili dřevo, primitivními způsoby těžili ohromné limby, že to ani dva muži neobjali, kolikrát to museli těžit, podporážet a zpracovávat. Tak děda měl štěstí, protože byl vzdělaný, hezky psal a velmi rychle se naučil azbuku a rusky, takže ho potom vybrali jako písaře. Takže on trávil ten gulag jako písař. Nejdřív byl plukovní nějaký, to znamená, že to bylo u toho velitele toho tábora. A pak si ho vyžádala doktorka, lékařka, aby tam dělal toho zapisovatele, když tam chodili ty ranění a nemocní a tak dále. No a z té Sibiři chtěl utíct, takže když tam přijeli první emisaři, kteří tam verbovali lidi do francouzských legií na popud Tomáše Garrigua Masaryka, tak děda byl mezi prvními, který se přihlásil. On mi vždycky říkal, že se vedle něj přihlásil nějaký kluk, jeho kamarád, a on hned po nich. Takže on potom zažil frontu na západě, západní frontu, a například vyprávěl, jak bojoval v bitvě u Koňaku. Jo, to nemělo s tím pitím nic společného, to se tam město tak jmenovalo. A děda říkal, že tam stála voda v těch zákopech. Kapalo jim, jak byly postaveny ty bungry, které jich spaly, tak jim tam kapalo na ně. A oni tam byli dva měsíce, protože to byla poziční válka už. Tak tam byly dva měsíce v mokru, nemožnost se usušit, nemožnost se vykoupat. Oni smrděli, děda říká, my jsme smrděli jak psí kšíry. A to se za druhé světové války už takhle nedělo. No ale to je jenom, když jsem vyprávěl o tom, že ta situace současná mi přesně připomíná situaci před první světovou válkou. A teď k těm odvodům. Ty odvody nebudou znamenat, že ty kluci budou okamžitě někam půjdou na vojnu. Oni si jenom udělají zdravotní průzkum a hlavně si udělají průzkum, kolik z toho určitého ročníku těch odvedenců je použitelných a kolik ne. Je to takový průzkum. A v případě, že by se tady vyhlásil válečný stav, tak by tito odvedenci dostali povolávací rozkazy, šupajdili by do krátkého výcviku. A jestliže za první světové války měli ti vojáci, čeští vojáci, rakousko-uherští vojáci, tedy přesně řečeno, ale národnostně Češi, jestliže měli šanci jít bojovat na východní frontu nebo na západní frontu a nebo na italskou frontu, tak tady, a samozřejmě nejvíce se obávali východní fronty, a tady by to nebylo řešení. Tady by jiná fronta nebyla. Tady by šli rovnou na východní frontu. A teďka jsem se chtěl zamyslet na jednou věci. Když udělali ty zkušební lékařské odvodní komise, tak to vysvětlovali tím, že to je trénink. Aby to po těch 30 letech vůbec ty doktoři uměli a chtěli si vyzkoušet, jestli by vůbec některé ty doktory na ty lékařské odvodní komise sehnali, a tak jim to zaplatili. A nic se neděje. Netrvalo to dlouho, asi rok, a, nebo dva, já nevím přesně. A máme tady takzvané administrativní odvody. Paní Černochová a ty říkali ostatní, tady se nejedná, že by to byly plošné odvody, to by bylo jenom administrativně. Není to pravda. Oni si vytipují ročník a ty kluky budou volat k těm doktorům a budou je prohlížet a budou je zkoumat. A
tam každý dostane dobrozdání, buď že je schopen nebo neschopen. No a protože nic není samoučelné, tak se moc se obávám, že se to tomu Západu podaří a s tím Ruskem tu válku vyvolají. Já se toho strašně bojím. A bude následovat, a vzpomeňte si na mě, jestli říkám, moc si přeju, kdybych byl věřící, tak se za to budu modlit, aby se to nestalo. Ale obávám se, že to všechno k tomu směřuje. A je to podpořeno dalšími takovými zákony. A tyhle ti kluci, ti odvedenci, nevím, jestli by tam byli mezi nimi i ty ženy, to nevím, a holky, to nevím, to záleží na tom velení, vyšupajdili a neřekli by ani slovo. Nevěřte tomu, my máme dneska v branném zákonu napsáno, že odmítnout vojenskou službu můžou lidé z náboženských důvodů, z důvodu svědomí a z podobných důvodů morálních. Vy jste všichni jistě viděli Švejka. Tam byl ten človíček, který měl tuberu, byl rachitický, takovej ten, kde toho, to ani snad nebyl herec. Tam totiž, když potom něco vypukne, a se berem šmahem všechno, i s jednou rukou. Věřte tomu. No, já jsem zrovna četl nedávno takový mail, který mi poslal člověk, který se zná s někým z Ukrajiny, a oni říkali, že tam nahnali do té armády i kluka, který kulhal, po úraze kulhal, měl nějakou kratší nohu, že to vůbec nevadí, a nahnali ho do té armády a je ve válce, jestli je živý, nevím. Takže to by bylo to nejhorší, co by nás mohlo potkat. A zase to je spojený s dalšími věcmi. Víte, ono už moc času nezbývá. Do roku 25 je podepsaná dohoda od roku 2022, když vypukla ta válka na Ukrajině, že do roku 25 požívají váleční utečenci z Ukrajiny významných výhod. Dostávají peníze, nemusí pracovat, dostávali zadarmo bydlení, i teď jim zajišťují bydlení za směšnou cenu, samozřejmě neziskovky, státem dotované bydlení, a nesmí se repatriovat, a já nevím, co ještě, zkrátka mají takovou doložku nejvyšších výhod, se tomu říkalo, při zahraničním obchodu. V roce 2025 to končí. A co bude potom, nikdo neví. V České republice se obávají, že přestanou platit ty dávky, proto chtějí tato vláda tak rychle umožnit zrychlený proces získávání státního českého občanství pro tyto lidi, aby jim mohli dávat dávky podle českých norem a nikoli podle těch válečných, které teďka platí. Jenomže si uvědomte, že jich tady máme úředně asi 460 tisíc a neúředně už jich je tady přes milion. Protože oni o spoustě těch Ukrajinců nevědí. Spousta těch Ukrajinců, kterým skončilo pracovní povolení během té války, se už znovu nevrací a pracuje tady na černo. Protože se všichni Ukrajinců bojí, včetně policie, tak mají jen velmi malou ne naději, ale možnost, že by je někdo poslal na Ukrajinu. Dneska to nepřipadá v úvahu. Je jich tady milion. A jestliže tito lidé dostanou urychleně české občanství, tak dneska proběhla nějaká akce, ptali se těch Ukrajinců, nevím kolika, ale dělala to nějaká agentura, myslím, že STEM. 70% těch ukrajinských utečenců z války, většinou jsou to lidé, kteří utíkali z míst, kde neviděli a neslyšeli ani jeden výstřel z děla, neviděli ani spadnout jednu raketu, tak 70% z nich chce zůstat v České republice a nechce se vracet. Těch 30% nevím, jestli jenom nekecali. Takže je tady budeme mít. A s tím závisí další
věc, a to je obnova migračního paktu. Česká republika spolu s dalšími středoevropskými a východoevropskými zeměmi je nejvíce negativní vůči migraci z Afriky a z Arábie a vůbec ze světa, ze západu, vyjma Ukrajinců. A proto k nám ti migranti tak příliš nechodili. My jsme totiž měli taky jeden velký argument, kterým argumentovala vláda, a to, že tady máme na počet obyvatel, jedno z největších percentuálních množství ukrajinských utečenců, protože jich je tady dneska, jak říkám, 10%. Takže se zatím ten migrační pakt nepoužíval. Teď to chtějí obnovit. A já jenom připomenu, o co se tam jednalo. Jednalo se tam, prosím vás, o to, že by sem 30 tisíc těchto migrantů ze západu mělo být přesunováno násilím, když by třeba nechtěli. A teď si vemte. Pracuje těch migrantů, těchto nekřesťanských, neevropských, tak pracuje třeba v Německu jenom velmi nízké procento, většinou jsou na dávkách. Já jsem nedávno přečet o nějakým Nigerici, který mu říkají král dávek, který si dokázal vydělat miliony euro na dávkách v různých státech. Jo? Objížděl to, všude mu dali dávky, no, říkali mu král dávek, tedy finančních. A ty státy, od Itálie počínají Německem konče, ale všechny západoevropské státy, budou selektovat ty skupiny migrantů, ty národnosti migrantů, těch nekřesťanských, protože tam nejsou jenom muslimové, tam jsou i z Asie, kde je jiný náboženství, tak si nechají ty skupiny a národnosti, které dělají nejmenší problémy. Ale ty, se kterými jsou neustále problémy, teďka nedávno pobodal některý člověk desetileté děti, pobodal nožem, že se v krvi dovlekli do školy, tam zavolali záchranku, jsou v nemocnici a toho pachatele hledají, tak takových lidí se budou oni zbavovat. Oni chtějí znova obnovit ten migrační pakt. A to bychom dostali tady my. A třetí věc, která mě nazdvedla, a kterou, jo, ještě se vrátím k těm migrantům, co by to znamenalo. Znamenalo by to zvýšenou míru kriminality, protože třeba ve Švédsku ta kriminalita se před tou invazní migrantskou vlnou v roce 2010, to tam nebyli, to byli jednotlivci, což je přirozené, ty jednotlivci přirozený migrujou vždycky, ale před tou ohromnou vlnou, tak v současné době se zvedla vlna kriminality o 1600%. Ve Švédsku jsou oblasti, třeba Malmé, které je už zcela ovládáno muslimskými gengy. A jestliže se tam objeví nějaký jiný gang z jiného státu, tak je jim úplně jedno, že jsou to muslimové a válčí mezi sebou. A dokonce jsem se dočetl, že používají těžké zbraně, jako jsou třeba ty bazuky a podobné, tyhle ty ruční raketové ty zbraně. Jo, takže tam to už je takhle daleko. A já mám obavy, že by toto se začalo dělat tady i u nás. Je to jenom proto, že kdysi v 65. roce bylo rozhodnuto globálními mocnostmi a především Spojenými státy demokratickými silami, takzvanou tím demokratickými, to znamená, kteří jsou dneska kolem Clintonových a Bidena a podobných, tak tito lidé, aby zachránili před krachem Spojené státy, museli obětovat Evropu. Evropská unie v takovém, řekl bych,
významu vznikla pouze pod požehnáním USA. Evropa za minulý dva roky, co začala ta masivní podpora, tak je v těžké hospodářské recesi. Celá Evropa má, co má nižší někdy negativní nárůst HDP. Na Rusko jsou uvalené sankce, jejich tam asi 17, 18, 20. A já jsem si přečetl, že nejvyšší nárůst HDP, to znamená výkonnost ekonomiky, prokázalo v roce 2023 právě sankcionované Rusko. Protože oni vědí, jak na to. Naučili se to. Náš host, docent Radim Valenčík, tady jednou u mě v pořadu řekl, že byl na dovolené někde v Rusku a že se bavil s jedním svým spolužákem, že tam studoval. Dneska je to nějaký významný ekonom Ruské federace, který mu řekl, zaplať pán Bůh za sankce. Protože díky těm sankcím Ruská federace urychleně buduje všechno to, co tam neměla a co nakupovala. Teď se to tam vyrábí sami. Vemte si jenom, že Rusko bylo čistým dovozcem obilí z Kanady. Dnes je největším vývozcem obilí na světě. Rusko nevyrábělo jemnou elektroniku. Dneska ji vyrábí tak, že má výbornou úroveň. Nejvíc jsou srandovní ty přispívatelé do těch diskuzí, kteří si myslejí, že tam žijou pořád v zemljankách, že jsou to mužici, kteří neznají nic jiného, než chodit v láptích a pít vodku. Vemte si, že na vesmírnou stanici IS teďka nedávno tam lítla nová posádka, 4 Američani, 1 Rus. A jestli pak víte, čím tam lítají? Ruskýma raketama. Proč nedokážou, teďka je byl velká sláva, že americká raketa přistála na měsíci, ale ten jejich lenochod si tam zlomil nohu při přistání. Jinak, to je zajímavé, na všechno Amerika uvaluje sankce, neplatí to pro Ameriku, ale neuvalila sankce na dovoz raketových motorů z Ruska. To taky o něčem hovoří. Takže takové ty řeči, že Rusko je zavostalé, to říkají jenom hlupáci, kteří si to nedokáží zjistit. Tak a teďka tady máme poslední věc, kterou bych se měl zmínit, a to je to nešťastné ničení základu evropské křesťanské civilizace. To je rodina. Základy židokřesťanské civilizace, především v Evropě, byly postaveny na rodině. Protože ta rodina, soudržná jednotka, vytvářela množství soudržných jednotek v obci, která držela při sobě. Když se to rozbije a jim se to daří, tak se rozhádá rodina nejenom mezi sebou, ale rozhádají se sousedi a hádá se každý s každým. Já to vidím na těch diskuzích. Já vím, že na těch diskuzích jsou hodně placení, že jsou tam lidi, kteří mají 20-30 různých jmen, falešných samozřejmě, a píšou tam jako 20-30 různých lidí, píše to jeden. Já tam už některé ty lidi poznám podle stejně se opakujících gramatických chyb, protože jestli tam někdo napíše občas s P a píše to tam 10 lidí, tak můžu vzít jet na to, že to píše jeden člověk, který neví, že se tam píše B. Oni vůbec ti mladí té češtině dávají na frak, to je něco hroznýho. A tady se snaží rozbít tu rodinu. Čím? Začalo to, prosím vás, emancipací žen. Já jsem byl pro emancipaci taky. Já tvrdím, že volební právo má mít každý člověk. Ženy neměly, nevím proč neměly, je správné, že ho mají. Tvrdím, že by do určitých profesí měly přijít ženy stejně jako muži, pokud jim to fyzické uspůsobení umožňuje. Mně vůbec nevadí, když vidím video, jak je
jak je kapitánka Boeingu žena. Proč neumí to? Já jsem fandil, když jsem jezdíval za mladších časech jsem jezdíval natáčet dokumentární filmy s celou partou teda. Rally, všude, kam jsme se dostali, tak jsem strašně fandil asi nejlepší soutěžení řidičce Michelle Moutonové, která samozřejmě, že vyhrávala jako Eliška Junková, že byla mistryně světa v ženské kategorii a tak dále, to nikdo nebere. Ale ona potom závodila přímo mezi chlapama a byla mistryní světa v rally. Porazila takové velikány, jako byl tehdy Walter G.W. Rehrl z Německa, Blomqvist ze Švédska a další. Já jsem jí moc fandil, já jsem jí zažil, já jsem se s ní i bavil a protože ona uměla naštěstí anglicky, protože francouzsky to já neumím. A byla to velmi příjemná a pohledná holka, taková drobná, ale když si sedla já jsem ji viděl ještě, když jezdila na Fiatu 131 Abarth. To bylo v tom jejich začátcích a začínala jezdit právě s Fabricí Ponsovou, Italkou, s kterou potom vyhráli mistrovství světa, VRC, to už bylo VRC, a jezdili na ten nejsilnější Audi Quattro, ten nejlepší s těma náběhama vzadu, no úplně úžasný. Tak jsem ji fandil vždycky. Ale emancipace se nám zvrhla ve feminizaci. Feminizace se nám zvrhla ve feministické hnutí, které potlačuje, a řeknu to přemrštěně, právo mužů na to rozhodovat. Některé ty feministky by byly nejradši, kdyby se ten svět změnil podle jednoho afrického kmene, nebo jestli to je amazonský, nevím, nějakého takového domorodého kmene, to jsem nedávno četl, kde jsou vůči jenom ženy, rozhodují o všem muži, ženy, a muži jsou pouze na plození. Ty jsou odstranění od nich a když se rozhodnou ty ženy, že tadle oplodní, taky tam posílají chlapy na oplodnění a jinak jsou v podstatě, řekl bych, drženi ve ohradě, jo? Obrazně. Tohle to chtějí feministky. A to je nesmysl. Oni chtějí popřít základní přírodní fakta. Žena je ta, která dává život. Muž je ten, který ten život počne. Ale žena ho dává. Žena kojí. Žena porodem získává velké citové vazbu, teda naprostá většina. Vazbu na toho dítě je tam mateřská láska. Poslání všech lidí na světě je mít děti. Ono se to dneska těmi všemi single a LGBTQ plus a nesmysly, tak se to dneska všechno popírá jenom proto, vážení, aby se nerodili děti. Aby se nerodili děti. A vemte si, jak to padá na úrodnou půdu, především v bílé rase. Bílá rasa vymírá. Benjamin Kuras napsal knížku Konec bílého muže v podtitulek a ženy samozřejmě taky, kde všechna bílá rasa má nereproduktivní porodnost. Je spočítáno, aby se zachoval počet obyvatel, že žena musí mít 2,3 děcka za život. 2,3, to znamená, že některé mají 3, některé 4, některé 1, ale ten průměr by měl být 2,3, aby se zachovával stávající stav populace v té které zemi. Ve většině bílých zemí, tedy domovem bílých zemí, je ta porodnost od 1,2 do 1,7. To znamená, že ani nepokryje úmrtí tento novorozeně, nepokryje ten počet novorozenat, nepokryje počet úmrtí. Vymírají. A víte, kolik je průměrná natalita muslimských žen? Tady v Evropě, tady u nás, ty data jsou získány ve Francii. 7,2 dítěte. Když si to prohlásil, a teďka nevím, jestli to prohlásil
jestli to prohlásil Saddam Hussein, anebo jestli to prohlásil Kadáfí, že muslimové nemusí válčit s Evropou, že Evropu dobydou vaginami svých žen. No jestliže je porodnost ve Francii 1,4 a muslimů žijících ve slaně, nebo muslimech žijících ve Francii 7, no tak ano. A to je právě to nebezpečí, které nám čím dál tím víc nutí ten zákon o manželství pro všechny naštěstí neprošel, ale prošel jiný, který v podstatě jim to umožňuje, akorát, že se to nevinuje manželství. Právě proto všech 17 poslanců, kteří byli přítomní z SPD, hlasovalo proti tomuto zákonu. Ten zákon totiž neumožňuje adopci dětí, naštěstí, ale umožňuje takzvané osvojení dětí partnera. Víte, jak se to dělá? Já jsem si to přečetl, jak se to dělá jinde ve světě, když chtějí mít homosexuální páry děcko. U mužů to je tak, že se ten homosexuál na oko za peníze jakoby ožení se s nějakou dívkou, přemůže se, udělá jí dítě, ta dívka za další peníze se toho dítěte zřekne, on jako otec na něj má právo, on potom odejde k tomu svému partnerovi a to dítě je jeho. Nebo se stává, že ti muži homosexuálové svoji homosexualitu zjistí až v průběhu let, když předtím byli v manželství a měli děti. A pokud vysoudí na té manželce ty děti, tak mají právo si jako pár, jako registrovaný pár, nikoli v manželé, to dítě osvojit. U ženských je to jednodušší, ta se nechá oplodnit a to dítě si osvojí a mají ho. Naštěstí oni požadovali adopci, naštěstí se tomuto zakázalo. To se neodsouhlasilo. Teďka to takhle rozhodla sněmovna a čeká se na vyjádření Senátu. A já jsem přesvědčen o tom, že ten Senát to schválí, zatím jsem nečetl, že by to schválil, ale jsem přesvědčen, že to schválí v takové podobě, v jaké to vylezlo ze sněmovny. Takže zatím nám tady nehrozí, že by si, a to manželství pro všechny, to ještě je jeden problém. Jestliže to je pro všechny, tak se to vůbec blíž nespecifikuje. Takže si můžete vzít třeba jeden muž, tři ženy, nebo jedna žena, tři muže. Dneska je moderní polyamorie. Nebo se můžete oženit se stromem, se psem. Je to zkrátka nesmysl, který naštěstí neprošel, ale ty děti, to osvojení těch dětí je velmi, velmi nebezpečné. Takže, vážení posluchači, máme 8 hodin. Já se budu těšit, že po přestávce, abych si trochu odpočinul, takže po přestávce budete psát SMSky, budeme si povídat o všem možném. Znova říkám, kdyby to stihl doktor Harabín, tak tohle pořád nebyl, tak ho využijeme, když nebyl v pondělí a po 4:45 se ozývejte, jak budete moci. Děkuju. Máme po přestávce a já vás tady všichni, kteří jste vydrželi i přes přestávku, vítám a přeji ještě jednou krásný dobrý večer u tohoto mimořádného pořadu nad dopisy posluchačů. A znova opakuji, je to jenom proto, že pan doktor Harabín zkrátka měl plný program a nestihl by naše vysílání, takže jsme se musíme domluvit na dalším termínu. Tak, a teď jdu na vaše dotazy nebo SMSky, které tady došly. První z nich. Dobrý den, pane Kapale. Viděl jste pana Volného na protiproudu, jak se hned od začátku navážel do SPD Tomia Okamury a Radima Fialy? Připadá mi to takhle před volbami jako záměr s cílem pomluvit a poškodit jedinou nadějnou opozici.
Myslím, že je to na žalobu za pomluvy. S pozdravem a přáním všeho dobrého, Marián z Olomouce. Pane Mariáne, já na protiprout nekoukám. Já jsem s panem Hájkem se snažil navázat kontakt a ono to jaksi nešlo, protože tam nebyl zájem. To je jedna věc. A druhá věc. Já jsem o ten kontakt ani neusiloval až tak moc, protože si moc dobře pamatuji, jak působil, jak se choval a co dělal v době, kdy byl kancléřem za prezidentování Václava Klause staršího. A takže se na něj nedívám, nečtu to, nedívám se na to. A abych se přiznal, tak minimálně 2 roky. A co se týče pana Volného, prosím vás, pan Volný, to je člověk, já tomu říkám, to je politická mrtvola. To je člověk, který chtěl zničit SPD a já jsem dokonce přesvědčen, Tomio Okamura s tím nesouhlasí, ale já jsem přesvědčen o tom, že on vstupoval do SPD už s úmyslem zničit SPD, protože, a to o tom jsem tady tehdy hovořil, když on byla ta aféra s ním, tak, že on půl roku potom, co se SPD poprvé dostalo, teda ano, SPD poprvé dostalo do sněmovny a on taky tak prohlásil, jak to bude s dělením majetku, že dostali peníze za hlasy, až se SPD rozpadne. A to bylo snad půl roku nebo nejpozději rok od toho, co se tam dostali. Vemte si jenom jeho vystupování ve sněmovně. Lidem 4. cenové skupiny se takové jednání líbilo, lidem s troškou inteligence a lidského normálního chování, etiky, tak se to nelíbilo, protože aby tam roval, mně připadal Žirinovského. Jestli se na něj pamatujete, on už teda dávno není mezi námi, ale Žirinovský dělal přesně to též. A když potom s ním byl rozhovor, a já jsem ten rozhovor sledoval tehdy, tak on byl docela normálním člověkem. On říkal, víte, to je image. Já cílím na určitý druh lidí, voličů. A já si myslím, že pan Volný taky. No a protože mu to nevyšlo ve volbách v roce 2021, a já si moc dobře pamatuju, jak on 2-3 dny před volbama prohlašoval na tom svém videu, a to jsem viděl, že mají podle průzkumů, vlastních průzkumů, že dostanou 20 až 21% hlasů. Já jsem se tehdy strašlivě smál a tady v rádiu jsem říkal, že jsem přesvědčen o tom, že se do sněmovny nedostane Volný blok a že nevím, jestli vůbec dosáhne na tý kýžený 1,5%, aby dostal od státu nějaké peníze. Nedostal se, dostal přes 1,3% a nedostal vůbec nic. Takže já se úplně moc divím, že takového člověka pan Hájek vůbec bere k sobě a že se s ním baví. Pan Hájek má velmi úzké vztahy na Václava Klause a Václav Klaus, viděl jsem to na vlastní oči nějaké video, kde říkal, že on volil a bude volit SPD. Takže tento člověk u něj je ve světle toho prohlášení Václava Klause, tak je kontraproduktivum. Jo? A teď máme tady ještě jednu takovou věc. Někteří starší, třeba jako já, mám teďka na mysli věkově, tak si hrajou na čiré demokraty a tvrdí, že ve svých sdělovacích prostředcích dávají prostor všem, bez rozdílu názoru, bez rozdílu postojů, bez rozdílu chování, bez rozdílu politické příslušnosti a politického směrování, aby byli takzvaně objektivní. A já tohle nedělám. Nedělám to z jednoho prostého důvodu. Stará novinářská
Poučka říká, že kdo není v médiích, jako by nebyl. Proč na Slovensku zvítězil Fico a zvítězil zdravý rozum proti těm šíleným progresivistům, kteří by chtěli zavést Slovensko tam, kam ho vede naše pětikolka, kdyby nebyli v médiích? Oni je tam nepouštěli do hlavních médií. Ale vemte si jenom, o co větší sledovanost mají slovenská alternativní média oproti těm českým. Mnohem větší. Takže oni přes tato alternativní média vstoupili do rodin, do myslí Slováků, kteří mysleli rozumně a mysleli to ze svojí vlastní dobře a vyhráli volby. Takže já osobně pana Volného bych do rádia k sobě nezval, protože mu nechci dělat reklamu. A jak vidíte, pan Marián z Olomouce se sám podivuje, co tam říkal. Tito lidé totiž, a je jich hodně, bohužel, a s některými jsem se, a je mi to líto, jsem se musel rozloučit, tak těchto lidí je daleko víc. A já vám vysvětlím úplně jasně, proč to je. SPD, já jsem viděl jednu, myslím, že to dělal Kantar, a není to tak dlouho, kde SPD mělo asi 12,5%, okamžitě na to zveřejnili novinky výzkumnou agenturu veřejného mínění STEM, která je poplatná režimu, poplatná vládě, a tam měla už, já nevím, asi 7, 8 nebo tak nějak. To jsou všechno podvody. Já bych řekl, že ten Kantar je z těch médií, nebo ne médií, z těch agentur veřejného mínění výzkum, je, řekl bych, nejvíc blížící se skutečnosti. Nejmín zkresluje. A vemte si jenom, SPD vzniklo v roce 2014 nebo 2015 a zúčastnilo se mnoha voleb, počítaje v to nejenom sněmovní, senátní, evropské, ale i komunální a krajské volby. A agentura STEM a jemu podobné agentury ani v jednom jediném případě neuvedly odpovídající míru preferencí, které nakonec SPD dostalo. Vždycky byly téměř o polovinu nižší. To je záměr. To je nic jiného než záměr. Protože lidi přemýšlí málo. A řeknou si, no tak ježiš, oni mají tady 7%, no tak je nebudeme volit. I když oni říkají něco, co si myslíme i my. Právě proto to dělají. Právě proto. A uvědomme si ještě jednu věc. Jestliže se chceme dostat z toho strmého pádu, do kterého se řítíme, vždyť už zavírají tady firmy, už tady u nás, teď jsem nedávno četl, že nějaká firma dodávající Škodovce ty převodovky, tak skončila, protože Škodovka jich odebírá tolik, má tak málo, že se jim to nevyplatí. Škodovka přestala jet na směny. Přestává se tady dělat ta i20, i30 Hyundai. To za vinou tou nesmyslnou elektromobilitou. Že jo? Ale je to i tím, že se pod vedením té pětikolky řítíme do propasti. Opakovaně. Opakovaně za 2 roky jsme nejhorší ekonomický nejhorším státem Evropské unie. Nejhorším. A tito lidé, jako je pan Volný, ještě dehonestují a nadávají jediné straně, která to s námi myslí dobře. A teď řeknu ještě jednu věc. Příští rok jsou sněmovní volby. Pokud nezíská SPD tolik mandátů, aby se bez ní nedala složit vláda, tak ANO, který to vyhraje, se spojí s někým jiným a Babiš nebude mít nad sebou vůbec žádnej bič. Pokud by bez SPD dostalo tolik mandátů, že by se bez ní nedala složit žádná jiná koalice, jako tomu bylo na Slovensku s Pellegrinim hlasem,
bez něj by se žádná koalice neudělala, tak ho ten Babiš vede do té vlády, veme do té koalice. Už dokonce otočil, už o tom hovořil, hovořila o tom i dříve nenávistná Schillerová vůči SPD. Protože cílili na elektorát voličský SPD a vidí, že je to marné. A tenhle ten Volný a ty podobný dělají všechno proto, aby tomu tak nebylo. Oni tím de facto, možná to úmyslně dělají, ale oni tím de facto podporují pětikoalici. Takže, pane Mariane, takhle to asi je. Tak a jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Na YouTube mi si stačí za 150 Kč měsíčně zřídit prémiový účet a člověk má celý měsíc YouTube bez reklam. A právě z těchto peněz by pak měla dostávat studia peníze místo z reklamy. Ale nevím kolik. Pepa z Ostrovy. Já Svobodné rádio navíc podporuji i mimo YouTube. Pepo z Ostrovy, ono to je totiž úplně něco jiného. Něco jiného, já jsem to už říkal v té první části, něco jiného je mít vysílací program. Ten vysílací program je americký, umí spoustu věcí, bez toho bychom to nemohli dělat. Takže ty amatéři, kteří si to tam dělají na tom YouTube jenom, tak to je úplně něco jiného. Úplně něco jiného. A jinak vám děkuju, že podporujete Svobodný rádio, protože jak říkám, dneska bychom se už bez těch reklam neobešli a od začátku roku jsme byli v podstatě, co se týče, a já se nedivím, že lidi nemají peníze, protože jim to pětikolka z těch peněz, z peněženek vytahuje stále víc a víc peněz. Takže bez těch reklamy bychom už nemohli fungovat. Tak ty reklamy, prosím vás, vydržte. Tak, vemu další SMSku. Zdravím do Svobodného rádia. Co se týče odvodu, mám obavu, že vzhledem k tomu, co tady zaznělo o náhlých úmrtích sportovců očkovaných na COVID, a vláda o tom dobře ví, se budou přednostně odvádět lidé neočkovaní, protože k výkonu vojny je potřeba především zdraví a fyzička. Nevím, kolik jich je mezi mladými, ale asi ta čísla budou podobná jako jinde. A to bude asi konec našeho národa. Zbytek těch, co na vojnu nepůjdou a budou naočkovaní na COVID, do pár let stejně odejde. Tak víte, já vycházím z toho, co tady v tom pořadu mi říkala paní doktorka patoložka Vaxmunská. Ona právě tvrdila tehdy a říkala, že to má vyzkoumané, je to vědkyně, stejně jako paní doktorka Peková. A oběma jsem mluvil, obě mi řekli, že už o covidu řekli všechno, že už o covidu mluvit nebudou a až bude potřeba zase něco podobného řešit, rádi přijdou, jo? Nebo rádi přijdou, ale teďka, že jako nechtějí vystupovat veřejně. Tak ta tady říkala, paní doktorka Vacmunská, že do 7 let se projeví enormní počet úmrtí na nemoci spojené s trombózou, ať už je to srdeční, anebo mozková. Protože ty, aby ukazovala, posílala mi video, co jsem natočila, protože říkala, že ten Pfizer tam vyrábí z těch krvinek takové tyčinky, které se zhlukují a dělají ty sraženiny, ty tromby. A bylo tam vidět na jednom snímku, jak se pohybují ty tyčinky a vedle byla kapka zdravé krve, tedy neočkovaného, a tam ty krvinky byly kulaté, byly normální, nezdružovaly se, nesrážely se tak. A samozřejmě žádné médium tady v Evropě, v Evropské unii, v Americe už se to hovoří o tom. Hovoří se o tom v Číně, hovoří se o tom hodně v afrických zemích, které jsou nejméně očkovaným kontinentem. Afrika je nejméně očkovaným kontinentem proti covidu. Tak tam se jasně píše o tom, a my to vidíme, opravdu kolik těch mladých lidí umírá náhle. Přímo mladí sportovci padnou je po nich. Bude se to, jak říkala paní Vaskunská, zvyšovat. A já jsem se ptal už tehdy,
jestli berou transfuzní stanice krev i z očkovaných, a ona říkala, že, ne, že to neskoumají, že zkrátka dopřijde, ten krev dá. Dneska je nejlépe to, co se děje, když člověk jde na nějakou větší operaci, tak se dá nebo lze vyjednat, že určitý čas předtím si dojde do té nemocnice a nechá si odebrat krev, která se dá do konzervy, vlastní krev, a po té operaci, pokud je potřeba, ta krevní transfuze, tak ta nemocnice jí dá tu její vlastní krev. Pokud dodržuje tedy etickou normu lékařskou. Je to novinka, no tak ona to není taková novinka, ale je to jediné správné, protože dneska člověk neví při transfuzi, co by se mu do té krve dostalo za sajrajt. Takže prosím vás, pokud vás čeká nějaká náročnější operace, při které je předpoklad krevní transfuze, vyjednejte si postupně odběr vlastní krve, zakonzervování a při té operaci použití té své vlastní krve. Je to to nejlepší, pro co pro své zdraví můžete udělat. Tak, co se týče toho, jestli bude konec národa, to je v plánu. Česká republika je naplánovaná na totální zničení. Ono bylo naplánováno i Slovensko. Původně v těch plánech NVO bylo zničení střední Evropy a de facto, a já to klidně řeknu, genocida slovanstva, protože na východní Slovany se nedostanou, to se snaží teďka přes Ukrajinu a daří se jim to, protože tam už jsou statisíce mrtvých Slovanů na obou stranách. To je to nejhorší z této války a na Slovensku to v současné době budou mít asi hodně těžké, aby zničili Slováky, protože Fico tomu zabrání, Maďarům se to taky nepovedlo, tak Maďaři nejsou etničtí Slované, i když jsem se dočetl někde, že mají už v sobě tolik smíšené slovanské krve, že by se i oni dali považovat za Slovany. A u Poláků toho očkování taky moc nebylo přijímané s nadšením. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. A máte možná pravdu, až budou první odvody, tak bude zajímavé, jestli se nám někdo z těch odvedenců ozve a jestli se jim bude odebírat krev. To je totiž podstatné. Pokud by se jim odebírala krev, tak budou zjišťovat, kdo je anebo kdo není potenciálně ohrožený náhlým úmrtím, tak jak se to teďka velmi často děje i u mladých lidí. A říkala ještě paní doktorka Vacmunská, že to může být od srdce i od mozku, protože když se udělá chucholec z mozku, náhlá mozková příhoda, tak je to ve většině případů smrt. Stejně tak, jako u toho srdce. Tak jdeme dál. Dobrý večer, už 2 měsíce nemůžu chytit vaše rádio na internetovém rádiu přes O2. Oblast Uherského Brodu. Nevíte o tom něco? Děkuju a zdravím Tonda z Uherského Brodu. Já to internetové rádio O2 nás v podstatě diskriminuje. Tak nejlepší je opravdu, já to říkám už dlouho, naposledy jsem to říkal včera, nejlepší je, a už jsem dneska říkal, znova to zopakuju, nejlepší je chytat svobodné rádio na webových stránkách www.svobodne.pomlčka, protože tam říkám, je nesmyslný potržítko, takže pomlčkaradio.com. Objeví se vám hlavní strana, za prvé tam je program, to znamená, že se dovíte, co se bude vysílat, a za druhé tam máte právě se vysílá, a když si tam na to klepnete, tak to začne hrát. A pokud to není rušené úmyslně providerem, tak to hraje. Pokud by bylo nějaká závada třeba na internetu tady u nás, tak se mi to tady na obrazovce, kterou neustále musím sledovat, tak se mi to objeví.
Další věc, ještě řeknu jednu, že mi kolikrát vyčítají lidi, proč tam klepete tou myší nebo něco takového. To je právě proto, že regulují ten vysílací program, víte? Ten se musí regulovat. Normálně se to dělá. Teda ten program má třeba rádio, country rádio, podobný program, protože to je úplně jedno, jestli je to napojeno do éteru, anebo jestli je to napojeno přes internet. Ten vysílací program má tyhle ty možnosti. Tam to dělají technici, my si to děláme všechno sami. Takže to je jenom na vysvětlení toho, že tady občas klepne ta myš. Takže znova říkám www.svobodne-radio.com. Tam to by to mělo hrát pořád. Tak, Vladimíre, dobrý večer. Souhlasím s tím, že dávat prostor panu Volnému nebylo dobře. Mluvil a pomlouval SPD a tak ovlivňuje mínění těch, kdo proti proudu věří. Navíc pokud připustil pomlouvat SPD, měl přizvat i druhou stranu. Vše Volný jen pro svůj prospěch a peníze. Dvakrát poschodil výsledky SPD, píše Marie. Jak v roce 17, tak i 21 vlastně odtáhl Volným blokem voliče, kteří sledují politiku povrchně. Máte pravdu, Marie, nebo máš pravdu, Maruško, protože, jestli seš to ty, pokud ne, ale já si myslím, že ano, pokud ne, tak se omlouvám za tykání. To byl přece účel, aby odtáhl voliče. To byl přece účel, nic jiného to nebylo. Protože já jsem přesvědčen, na rozdíl od Okamury, který tomu nechce věřit, že vstupoval do SPD s úmyslem buď ovládnout ho, aby se dostal k penězům, jako v Úsvitu Marek Černoch, který si za to koupil letadlo i s letištěm, anebo aby ho zničil. A potom se ty peníze, které dostali v roce 17 ve volbách, aby se rozparceloval především pro sebe. Tak tady vemu teďka telefon, vemu si sluchátko. Tak dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Moc si prostě vážím téhleté rodiny, kterou mám už od toho roku 2015. A je mi právě smutno, pane Kapale. Jo, protože opravdu ty lidi nevědí, na čem vůbec jsou. Dneska jsme se třeba v práci bavili, jsou to lidé jakoby, dejme tomu vzdělanější, jo, ale byla taková chvíle, kdy tam nebyli zákazníci a mohli jsme si promluvit z očí do očí a když jsem jim řekl, že nás čeká válka, tak oni jsou s tím smířený, pane Kapale, to jsem úplně byl jako v šoku. No jo, jo, jasný, čeká nás válka. No tak tady prostě, a říkám, ale chápete, že nepůjde nic, vypnu vám elektřinu, od internet nic vám nepůjde. No tak půjdeme rabovat, říkám, dobře, no tak týden vám to vydrží, no. Týden budete rabovat a co potom? Pepe, a to jo, je přesně a jo, a jo, a přesně takhle to dopadlo, pane Kapale. A jo, najednou jim to došlo, ne. Je to smutný, je to opravdu smutný. A oni se mě ptali, máš nějaký zásoby, nebo tohle? No říkám, jasně, já mám tady dva barely, prostě 40 litrech, takže 80 litrů pitné vody, nějaký konzervy do zásoby, ale taky tady člověk nemůže mít já nevím, nějaký úplně nesmyslný ty, protože tu potravu, protože přijdou lidi, je to většinou otázka do toho týdne. Jo. Pak už Pepo, prostě Pepo, máte pravdu, budu, prosím vás, musíme já končit, protože tam je hodně otázek. To je přesně to, o čem jsem hovořil. Ti lidé za první světové války tu válku vítali. Pak to padlo tak, že v každé vesnici, větší vesnici, je řada mrtvých obětí té války. Těch, kteří to předtím vítali. A toto si neuvědomují ti, kteří říkají, no tak bude válka. Oni si neumí představit, co to je. Nic jiného to není. A nepřesvědčíte je. Takže díky moc. Přesně tak. A já si pamatuju právě z té první světové války, když jsme šli a zpívali jsme si
červený šátečku. Ano, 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 to byla to známý. Pepo, musíme končit, protože tady je hodně otázek. Díky, dobrou noc. Já jsem to musel, protože Pepa by tady byl do konce pořadu. Takže jdeme na další otázku. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat, co se stane, když odmítnu jít na tu zdravotní prohlídku. Děkuji, Martin z Břeclavi, a přeji hodně zdraví. Podle braného zákona, Martine z Břeclavi, je člověk povinen se dostavit. Pokud se nedostaví k povinnému odvodu, tak bude stíhán podle příslušného paragrafu, který je včetně odnětí svobody. Takže takhle si to ten stát, včera o tom mluvil Ivan Kratochvíl, že stát si to takhle zařídil, že proti tomu není obrany. Není proti tomu obrany. Já jsem byl od mýho táty a dědy, jsem byl velmi proti vojenské službě a vůbec proti militarizaci. A tak jsem se ptal, co můžu dělat, když mě zavolají k odvodu, a nešel dělat vůbec nic. Vůbec nic. Takže jsem tam nakonec u toho odvodu byl taky. Takže nic proti tomu neuděláte, oni by si vás našli. Třeba by vás hledala policie. A pak by vám to dali, opravdu by vám to dali. A byly by velké tresty, protože jenom velké tresty odradí následovníky. Malý trest neodradí následovníky. Ale aby toho nebylo moc, těch odmítačů toho odvodu, tak by ty tresty byly opravdu veliké. Z toho já se bojím. Tak, ajaj, takže tady jeden sprosťák, takže blokujeme jeho číslo. Tak. No a já jsem tady Pepu okřikoval, protože se tady objevilo hodně SMSek, jenomže právě tady ten člověk, kterýho jsem teďka zablokoval, tak ten mi tady prostě nadával na více, já to já nepoznám, co to je, takže s takovýma lidma, ani se nepodepíše, a to je takový ten statečný, rozumíte, který ví, to jsou lidi, kteří toho moc nevědí. To jsou lidi, kteří jsou většinou mladí, ale nebo i staří, ale naprosto bez vzdělání a bez znalostí, a ti takhle dokáží urážet, protože ta jejich stupidita, nevzdělanost, jim nedovoluje, aby pochopili, o čem je vlastně řeč. Takže asi takhle. Jo. A mě je znovu líto, že jsem Pepu utěl, protože jsem tady viděl dalších šest nebo sedm SMSek a ono se to tadyhle ten člověk znásobil, jo. Takže je mi to líto. No, ono už máme stejně ke konci, ale tady mám nějaké SMSky, teda maily, a zase je to kvůli očkování proti covidu, protože jsou tady názory těch lidí, kteří se nechtěli nechat očkovat. Ale tadyhle mi přišel dopis od našeho posluchače, nebo mail, proč nehájí a nerespektuje naše právnická obec články 106 a 107 charty OSN. Za to u našich východních sousedů ve smyslu práva a zákonů i OSN vystupuje kandidát na prezidenta doktor Harabín. Kéž by se stal slovenským prezidentem. Já bych byl taky hrozně rád, ale velkým náskokem v preferencích zatím vede Pellegrini. A já si nemyslím, že by to bylo pro Slovensko to nejlepší. Tak, a tak ty články, já to tady přečtu, protože máme nějaký čas. Články 106 a 107 charty OSN nezná ani její šéf, generální tajemník OSN Antonio Guterres nevěřil, když se od Putina dověděl, že charta OSN obsahuje článek povolující zvláštní ruskou operaci na Ukrajině. A totiž v tom článku 106 a 107, články 106 a 107 charty OSN totiž má právo Rusko jako jedna z vítězných mocností
likvidovat nacisty všude, kde se to píše v té chartě, v těch článcích, kde je ohrožují, anebo na svým území, nebo na jiným. Norimberský tribunál prohlásil za zločince všechny, kteří se tam uvádí dál jako vysvětlení, kteří vykonávali genocidu. Největší genocida byla provedena proti sovětskému národu, který se v té době nazýval sovětský lid. Charta OSN v článcích 106 a 107 dává právo vítězům druhé světové války, tedy Sovětskému svazu, USA, Velké Británii a Číně také, včetně Velké, tam je ještě Francie, dává právo vítězům druhé světové války uplatňovat všechna opatření vůči zemím, které proti ním bojovaly, aby zabránili akcím zaměřením na revizi druhé světové války. To zahrnuje použití vojenské síly proti těmto zemím. K tomu stačí oznámit to ostatním třem vítězným státům podle článku 106 a 107 OSN a není třeba k tomu získat jejich povolení či souhlas. Silový nátlak na ty státy, které chtějí revidovat systém Jalta postupem, v Evropě může provádět i Rusko, které je právním nástupcem Sovětského svazu. Rusko může zastavit pokus o oživení nacismu v Německu, Maďarsku, Rumunsku, Rakousku, Bulharsku, Finsku, Chorvatsku, Slovinsku, České republice, která se ve válečných letech projevovala jako protektorát Čechy a Morava. Poznámka tady. Tedy Rusko podle charty OSN může, jako každá vítězná mocnost, zasáhnout vůči kterémukoliv státu s fašistickým směřováním, například kde se vyznamenávají nacisté, zdraví se nacistickým pozdravem na nejvyšším postu, bez ohledu, za jaké fráze se skrývají, a to bez souhlasu i jiných mocností. V chartě OSN, v článcích 106 a 107, není zmínky, že neonacismus se toleruje u toho státu, který je v jakémkoliv společenství, například Evropské unii a v NATO. A teď se podívejme, jestli se tam opravdu na té Ukrajině, a to všichni víme, já tady mám desítky mailů, desítky fotek, videí, co mi posluchači posílají, nebo co si sám stáhnu, kde jasně je vidět, že viděl jsem třeba video, kde malé jelo tam vojenská kolona ukrajinské armády, nějakou vesnici, a tam stáli před školou, tam stáli děti 10 až 12 let, kluci i holky, a všechny ty děti, včetně jejich dvou učitelek, tam stály, že mi to připadalo, že to není z Ukrajiny roku 2022 nebo 2023, ale že to je v Berlíně v roce 36, anebo tady v Liberci třeba, na těch pohraničí. To je projev nacismu jak vyšitý. Dál jsem viděl videa a fotografii zajatých vojáků pluku Azov, kteří byli těmi ruskými vojáky, co je zajali, tak ti byli slíčeni do půl těla a oni je tam ukazovali právě na tu kameru toho videa nebo na telefon. A tam bylo ukázka, já nevím, těch vojáků tam bylo snad 10, 11, 12, a je nepočítal. Všichni měli na sobě vytetované symboly nacistického Německa, hákové kříže, německé orlice, svastiky, a dokonce tam byl jeden kluk mladý, to byl voják přes 20, který měl na prsou vytetovaný portrét Adolfa Hitlera. Tak jestli tohle není nacifikace země, tak už nic jiného být nemůže. Tady u nás jsem byl svědkem v roce 2019, že na demonstraci, nebo v podstatě to nebyla demonstrace, to byl meeting SPD, kde vystupovala třeba Marine
Le Pen nebo Geert Wilders a další z v EFP rakouští, tak tam bylo spousta lidí, my jsme to odhadovali na několik tisíc, tehdy se odhadovalo okolo 8-10 tisíc lidí, které tam přilákal hlavně teda Ortel, a tak tam se objevil jeden kluk, chlap, mladý člověk, u mě je kluk, když mu bylo asi 35, tak je to u mě kluk, a ten zvednul pravou ruku. Byla to tutově provokace, protože byl v davu. Jak se tam objevili v tom davu, zrovna u něj, byl v uniformě, v maskáčích a v nějakém baretu, že tam objevili fotoreportéři z médií, kteří ho okamžitě vyfotili. Pak byl ten člověk údajně hledán policií a nalezen a byl souzen za nacistický pozdrav, to znamená zvednutou pravici. Jeden člověk. Já jsem viděl snímky z demonstrace, na které, nebo z nějakého setkání, na které byl Zelenský, a všichni tam měli, trčeli jim ty ruce jako v Norimberku na tom stadionu, když tam byl ten velikánský sjezd, včetně Zelenského. Další věc. V českém právu, hele, tady mi někdo volá, teď, takže já to vemu. Tak dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer, jenom krátce, vy jste teďka zmínil toho popeláře z Kladna, chudáka. Já jsem ho jednou potkal, ještě když jsem byl v domobraně. Tady je Jura z Prahy, já jsem se zapomněl představit. Ne. A on je prostě, to je hloupej kluk a držel cigaretu, já jsem si to hned potom pustil, já jsem mu říkal, co zblbnul, protože on to tam nějak přišel na přetřes, a já jsem mu říkal, co zblbnul, on byl odsouzený. Ano. No a on v té ruce držel cigaretu, já jsem si to potom na tom YouTube našel pustit. A v ruce drží cigaretu, on prostě nehajloval, on vedl ruku s cigaretou, jako takhle vypadalo to jak hajlování z toho úhlu, odkud to někdo dál. Zkrátka se jim to hodilo. No, hodilo se jim to, ale prostě nehajluje se s cigaretou. Tak, jistě, to je... ano, to se nehajluje, no. To jsem nevěděl tohle, to jsem si nevšim. Takže, když tak si to najdete na YouTube a puste si to, že fakt prostě zvedne tu ruku a má v ní cigaretu. Jako. No nicméně, tady ten paradox, je jeden člověk, ještě jak jste říkal hloupej, ještě s cigaretou, zvedne ruku pravou, je stíhán, ale... Na Ukrajině a Ukrajinci, kteří tady na Václaváku hajlovali, když měli ten svůj svátek Bandery, jo, výročí, tak se nestalo nic. No jasný, tam policie nezasahuje. Ano. Jenom, že prostě to byl chudák, jako vloženě takhle, jako prostě popelář, jako on je z Kladna někde a tady v Praze bydlo dál tady popeláře. Jo. No 40 tisíc pokuty pro popeláře, je to jako docela ranec, jako, takže... Ano. Takže tam... Jako, a ještě mu dali zákaz Prahy, že jo? A ještě mu dali nejspíš zákaz Prahy, takže zpátky na Kladně. Jako, takže tak, jenom, že prostě, já už se nám to myslím jednou i volal, že prostě on fakt tam držel cigaretu. Já jsem si potom, jak jsem přijel domů z toho srazu, já jsem v té době jakoby vystoupil z té domobrany, protože nechci nosit tu uniformu, já jsem jako s dlouhýma vlasama a ne to, prostě nemám jakoby to vztah k uniformám. No, takže to pak už jsem ho teda tím pádem nikdy nepotkal, ale takže on byl jako, on je domobranec, on tak prostě chodil v maskáčích, jako. No, není to jako žádnej geň, ale není to zlej člověk. To jasně. Já jsem o tom hovořil právě jenom jako příměr, že tady jeden člověk v davu a hned tam byli fotografové a hned ho vyfotili, to je hrozně zajímavý. Ale když tam bylo to výročí úmrtí nebo popravy Bandery, ty Ukrajinci, a běžně tam hajlovali i ženský s kočárkama. No jo, když to jsou fotky z Ukrajiny. Ano, to na Ukrajině, já jsem o tom hovořil, tak se nedělo nic. Jo, to by jenom tím, že evidentně na té Ukrajině ta nacifikace funguje a tam ty články 106 a 107 té charty, že jsou oprávněné. No, to věřím, jako, ale říkám tady, já jsem se jenom musel ozvat, protože prostě jsem toho kluka fakt potkal, jako vím, jak dopad. Jo.
držel cigaretu v ruce, ono to není moc vidět. On je vzatý z blbýho úhlu, takže to fakt vypadá jak hajování. Ano, ano, já jsem to na první pohled, že jsem to neskoumal takhle podrobně, ale na první pohled jsem viděl, že má zvednutou pravou ruku, je to hajování, no. Já taky jsem to myslel, tak jsem to říkal, jako co blbneš, co zblbnul, co ti tam napadlo, jako jo, když jsem ho tam potkal, jako, protože ono se to dost jako v té domobraně řeší, protože tam třeba jeden kluk měl, taky byl v podmínce, protože byl v té dělnické mládeži, jako. Jo, ano, ano, u Vandase. No, a tak taky v podmínce prostě za nějakou výtržnost, jako jo. Takže tam, jako oni nechtějí totiž v té domobraně, aby na ně jako tak nějak hodně sledovala biska, no, takže... V podstatě domobrana je dneska zničená jako organizace. No, bohužel. Ale to... Takže jenom, prosím vás, jako jestli to, tak prostě on fakt držel cigaretu, jo. Jasný. Vidět je to z blbýho úhlu. Já vám děkuju a přeju dobrou noc. Dobrou noc. Takže to bylo vysvětlení toho našeho českého hajlovacího člověka, který v podstatě údajně prej nehajloval, že jo? Takže cigaretu odklepávali takhle, no. Ale každopádně na té Ukrajině se hajluje úplně běžně. A je to úplně každému putna, takže to Rusko mělo podle charty OSN, paragrafu nebo článek 106-107, plné právo na denacifikaci tého území. Tak vážení posluchači, to je konec dnešního mimořádného pořadu na dopisy posluchačů. Já se s vámi loučím a přeju vám krásnou, klidnou, dobrou noc. A zítra se uslyšíme, respektive od vysílání studia Berlín, kde budeme, počkejte, dneska je čtvrtek, no, tak zítra, kde budeme mít se Zdeňkem Chytrým společný pořad. Takže to je jenom informace na zítřek. Ode mě to všechno, přeju dobrou noc.